Takže tady sedím. V podstatě to vypadá jako fermérův obraz. On dělal různý obrazy, ale 10 je tak říkajíc na jedno brdo. Jeden je lepší než druhý. A sice tady je, tam, kde jsem já, je mlíkařka, ženská nalévá mlíko. Zdroj světla je z mýho hlediska vpravo nahoře, to tomu odpovídá. Tenhle závěs je taky jako z jeho obrazu. A místo ubrusu je tady koberec. A to zase připovídá jeho obraz návštěva u kuplířky. Ten visí v Drážďanech a přežil tam potopu a my jsme se jednou s mou ženou jeli na něj podívat a ta kuplířka je oblečená taky do koberce a ten vypadá jako tohle. Takže to je buď jako ta mlíkařka, nebo jako lekce malby. V tomto případě to ovšem není lekce malby, ale lekce literatury. A já si to píšu ručně, to jsou ručně dělané knihy, a teprve později si to přepisuju na stroji. Ten stroj mám proto, že neovládám počítač. Ten by mi narušoval rytmy a vzorce mýho myšlení. Takže můj technický vývoj stran psaní literatury se zastavil u stroje Konzul. Tam mám pásku, to je poslední páska, ty se už nevyrábějí. Tak. A ta moje páska je pravděpodobně poslední páskou vůbec. Ta píše stále slaběji, tedy ten stroj píše, a pak už slaběji ne. Na určité fázi slabosti se to zastavilo a je to sotva čitelný text, takže já se pak musím sebrat a jít s tím do coffee shopu a tam to okopírovat. Já a sice už drahnou dobu stagnuji, ale stagnuji v zenitu. Tak nic lepšího si člověk nemůže přát, než docílit téhle bohulibé polohy a sice stagnace v zenitu a ten zenit, nemám pocit, že by ho opouštěl. A i kdybych ji dokázal vyměnit, tak bych ji stejně nevyměňoval, protože je součástí celého toho procesu slovesné tvorby. A tím bych ten proces narušil a ten probíhá kontinuálně. Tam, má to dokonce i svoje tempo, svůj rytmus, takže přitom zůstanu až do samotného konce. Chtěl bych tě vysadit v sadu, do větví bílého hlohu. Vsadit tě, jak šem svých spádů, do oken Pánu Bohu. Chtěl bych tě vyřezat v sadu, ze dřeva kvetoucí lípy. Vsadit vše na květnou vnadu, pro lásku stvořené hypí. Chtěl bych tě vyhladit v sadu, až by ses v zrcadle leskla. Laskat tě za ty rádu, již mě ctíš v košilce ze skla.